Tak, máme tady první část. Jedná se o lehké rozpohybování, rozcvička. Hlavním cílem je cítit se. Samozřejmě nejsme jenom tělo, jsme i nějaká energie. A to chodidlo je spojené s energetickým centrem a v chodidle se zaměřujeme, nebo to chodidlo souvisí s první čakrou. Protože pokud se umíme dobře opřít do našich chodidel, umíme se postavit do našich nohou, tak dokážeme pevně stát i sami za sebe nebo za sebou a dokážeme si stát za svými názory a zároveň ale tolerovat a akceptovat názory a ten prostor těch druhých. A my, když uvolníme tu nártovou část, tak zároveň tady ovlivňujeme tedy reflexní plošku plic, takže budeme ovlivňovat i náš dech a stav našeho orgánu plic. Máme tady další video, které nás čeká a tématem je uvolnění úponů kolem sedacích hrbolů. Jak to souvisí s chodidlem? Takže někdy člověk má problém s chodidlem a ten problém může být opravdu v chodidle, ale také to může být kyčlemi nebo může to souviset s pánví. Poslat tu kostrč směrem dopředu. Tak a vy klidně přes ten dotyk na té spině můžete cítit, jak se ta tkáň tam pohybuje. Tohle pokud třeba děláte jógu, tak je potom výborná průprava do bojovníků. Látky vrátíme, vytvoříme takovou vlnu. Můžeme pokrčit a už jenom to nejrychleji. Maličku zabořím palcový kloub do podlahy. Je to cvik ještě jednou na klenbu, na točení jednotlivých segmentů dolní končetiny. A potom si bude jenom volně pohybovat tou nohou směrem ven. Tak a tady se nám do toho samozřejmě zapojuje i pánev. Takže když teď Luca udělá tu kročnou, ten nákrok, tak pánev se stáčí směrem dopředu a dovnitř, spina se stáčí dopředu.